Já děkuji za úvodní slovo. Dovolte mi, abych v krátkosti představil výsledky českých žáků v posledním šetření PISA. Já jsem velmi rád, že čeští žáci dosáhli nadprůměrných výsledků. Byť je 1. dubna, tak to není aprílový žert, dosáhli daleko lepších výsledků než kolegové z Maďarska, z Polska, Slovenska, Ruska, Švédska, Dánska. A co je pro mě potěšitelné, že to je v oblasti, která se týká řešení problému. Je to situace nová pro české školství. Pro mě to dává jednoznačný signál, že české školství se odklání od klasického drillování do řešení problémů, do řešení situací, které děti můžou použít ve svém praktickém životě a v zaměstnání. A zároveň jsme se dohodli s panem ústředním inspektorem, že to nebude tak jako v době minulé, že máme celou řadu výsledků, celou řadu databází, ale nikdo s tím nepracuje. Zcela jednoznačně chceme stavět na těchto výsledcích, budeme provádět další šetření, pracovat s těmito výsledky. Především chceme vědět, ať už je to úspěch či neúspěch, co je podmínkou, co bylo příčinou, proč se tak stalo. A pokud něco úspěšně funguje v českém školství, tak to posilovat a stavět na tom dále. Já bych chtěl úvodem i poděkovat všem učitelům, kteří se na tom podíleli, všem ředitelům škol, a zároveň všem dětem, které mají svůj velký díl na tomto výsledku.